Miloš Hubáček, Titanek. Část první Kapitola první Na transatlantických linkách 19. století je nazýváno stoletím páry. Parní stroj, patentovaný anglickým fyzikem a vynálezcem Jamesem Wattem v roce 1769 a postupně zlepšovaný se stal univerzálním nacím motorem veškerého průmyslu 19. století a ovlivnil pokrok lidské společnosti jako málo který vynález v její historii. Bylo přirozené, že snaha o jeho využití v dopravě, ať už po souši nebo po vodě, na sebe nenechala dlouho čekat. Vznikla parní lokomotiva, a řada průkopníků experimentovala s užitím parního stroje k pohonu lodí. <kly> Na přelomu 18. a 19. století se v několika zemích objevily více či méně zdařilé projekty. Ale hlavní potíž zatím spočívala v tom, že tehdejší parní stroj byl poruchový, málo výkonný, těžký a zabíral příliš mnoho místa až jeho zdokonalení znamenalo rozhodující krok v proniknutí páry na vodu. V roce 1802 skotský inženýr William Smigton postavil první skutečně praktický paraní člun s lopatkovým kolesem na zádi, nazvaný Charlotte Dundas. Nějakou dobu se ho užívalo k vlečení nákladních člunů po kanálu Force and Clyde, ale protože vlny působené kolesem poškozovaly břehy kanálu byl jeho provoz zastaven. Ke slovu se přihlásili Američané. New John, John Stephens postavil v roce 1807 kolesovou loď Phoenix o hrubé prostornosti 176 brutto registrovaných tun. Jež po 13-denní plavbě dorazila z New Yorku do Filadelfie. Tím se stala prvním plavidlem s parním pohonem, které se plavilo po volném moři. O tři roky později inženýr Robert Falken z Pensylvánie postavil 40 metrů dlouhý plachetní parník Clermont o 315 brutoregistrovaných tunách který po řadě roků úspěšně obstarával přepravu po řece Hudson mezi městy New York a Albany. Clermontu náleží primán, primát, první lodi s paraním pohonem, užité k pravidelné dopravě. V roce 1812 postavil skotský strojník Henry Bell malou parní loď Komet o pouhých 30 brutoregistrovaných tunách, vybavenou kromě tehdy obligátních plachet a Bel kuriozně přitom vyřešil otázku stěžně. Postloužil totiž místo něj vysoký komín parním strojem o výkonu 10 koní, pohánějícím na každé straně trupu dvě kolesa. Komet byl prvním osobním parníkem v evropských vodách. Za pevně stanovené poplatky převážel cestující mezi Glasgowem Helensburgem a Greencockem na řece Clyde. Parníky v té době měli hodně nepřátel a utržili i mnoho posměchu. Pod kotly se topilo dřevem, z komínů proto vyšlehávali plameny a létaly chomáče jisker, unikající pára syčela a parní stroje rámusil. Veřejnost se však na lodi, nad kterými se znášela oblaka kouře, pozvolna zvykala a byla stále zřejmější, že žádný posměch jejich nástup nezastaví. Jen v Anglii a v Americe jich v té době plulo po řekách a podél pobřeží několik set. Našli se i odvážlivci, jako Henry Bell, kteří tvrdili, že přijde den, kdy parníky budou pravidelně plout mezi Evropou a Amerikou. První přezvěstí splnění Bellova snu byla plavda americké, plavba amerického plachetníku Savana, který se v květnu roku 1819 vydal na dlouhou cestu ze Spojených států přes Severní Atlantský oceán k Evropským řehu. Nad palubou 33 metrů dlouhé lodi o hrubé prostornosti 320 brutoregistrovaných tun se sice tyčily stěžně opacené 18 plachtami, ale současně byl Savana Vybaven i pomocným nízkotlakým jednovácovým parním strojem s výkonem 72 koní pohánějícím dvě lopatková kolesa. Za 29 dní zakotvil v anglickém Liverpoolu a během plavby použil parní stroj po 80 hodin na delší dobu zásoba 70 tun uhlí a 90 kubických metrů dřeva nestačila. Savana? se stal první lodí v historii, která k překonání Atlantiku užila, byť jen z části, parní pohon. Zahájil tím téměř 120 roků trvající slavné období transatlantské paroplavby. Roku 1827 přepnul Atlantik ve směru z Evropy do Ameriky dřevěný trojstěžník Kiraso patřící nizozemskému válečnému námořnictvu. Byl opatřen parním strojem o výkonu 100 koní, který roztáčel lopatky dvou koles. Cestu z Rotterdamr do jihoamerického Paramaríba na pobřeží nizozemské Guajány zvládl za 28 dní při částečném použití parního pohonu. O rok později cestu opakoval a tentokrát trvala jen 25 dní přičemž prvních 13 dní plů trojstěžník výlučně na parní pohon. Již zcela bez použití plachet překplul Atlantik kanadský dřevěný trojstěžník Royal William s parním strojem o výkonu 200 koní a dvěma kolesy o průměru 5,6 metrů. Dne 18. srpna 1833 vyplul z Nového Skotska na jihovýchodním pobřeží Kanady a po 25 dnech dorazil do Anglie po celou cestu poháněn pouze parním strojem. Spotřeboval přitom 330 tun uhlí. Po těchto úspěšných pokusech, které prokázaly nejen možnost překonání Atlantiku parním pohonem, ale i jeho velké přednosti, vzplál ve 30. letech 19. století na námořních trachcích mezi Evropou a Severní Amerikou již naplno boj mezi plachetnicemi a parníky a současně i mezi rejderskými společnostmi, které je vlastnili. V rámci tohoto soupeření anglická společnost Great Western Stemship Company objednala v polovině 30. Let, let v Petersonových loděnicích Bristolu stavbu lodi Great Western. Projektoval ji nadaný lodní inženýr Isambard Kingdom Brunel. Mělo jít o největší plachetní parník té doby s 1320 brutoregistrovaných tun, o délce 72 metrů se čtyřmi stěžní, dvěma postranními kolesy a 200 tun těžkým dvoupístovým parním strojem o výkonu 450 koní. Velkou pozornost a zájem vyvolalo vybavení nové lodi. Například jen salón měl plochu 175 m čtverečních a byl vyzdoben ve stylu Ludvíka 15. Loď měla kajuty pro 140 cestujících, z nich 120 v první třídě a 20 ve druhé třídě. A v případě potřeby bylo možno umístit ještě dalších 100 cestujících. Konkurenční anglické rejtařství, British and American Steam Navigation Company si ve stejné době objednalo v loděnicích Carling and Tiong ještě větší plachetní parník British Queen s hrubou prostorností 1862 brutoregistrovaných tun, ale vznikly potíže s instalací kotlů a práce se začaly spožďovat a hrozilo nebezpečí, že Great Western bude připraven k vyplutí dříve. Společnost British and American Steam Navigation Company si proto pronajala od jiného rejdaře dřevěný dvojstěžník Sirius o pouhých 703 beruto registrovaných tunách s parním strojem o výkonu 250 koní a urychleně jej vypravila na cestu. V sásce bylo prvenství v přeplavbě Atlantiku z Evropy do Ameriky pouze na parní pohon. Sirius vyplul 4. dubna 1838 z irského Queenstownu, nyní se to jmen, město jmenuje Cork, s 35 muži posádky a 40 cestujícími. Náklad a co největší zásoba uhlí, 450 tun, představovali tak velkou zátěž, že když se loď dostala do silné bouře, hrozilo, že stroskotá. Posádka začala reptat a žádala návrat domů, ale rozhodný a neohrožený kapitán Roberts obnovil s revolverem v ruce disciplínu a po překonání krize loď pokračovala oceánem dál na západ. V závěrečné části plavby však nepříznivé počasí a vysoké vlny. Vedli k nepředvídanému zvýšení spotřeby paliva a před New Yorkem již byly uhelné bunkry docela prázdné. Zdálo se, že není jiné řešení, než napnout plachty a k americkým břehům doplout s jejich pomocí. Kapitán Roberts však nehodal kapitolovat těsně před cílem. Rozkázal porazit štěžně, rozštípat zábradlí a můstky a dřevo přiložit pod kotly. Ohně v topeništích znovu splály a po těchto drastických opatřeních loď 23. dubna vplula do Newerského přístavu, kde ji přivítal Jásod čekajícího davu. Sirius se tak stal první lodí, která zdolala cestu z Evropy do Ameriky, hnána pouze parním strojem a současně prvním držitelem slavné modré stuhy. Symbolické trofeje udělované lodi, která přepula Atlantik v nejkratším čase. V následujících více než sto letech zápolili o modrou stuhu desítky lodí a pravidla stanovila, že jejím držitelem se stává pravidlo, které nejrychleji překonalo trasu mezi Queenstownem v Irsku a New Yorkským přístavem dlouhou 2780 námořních mil, tedy 5157 kilometrů. Sirius se pišnil svým vítězstvím nejkratší dobu ze všech držitelů modré stuhy. Když za pouhé 4 hodiny po jeho přistání dorazil do New Yorku, po 18 dnech a 10 hodinách plavby Great Western a trofej převzal. Great Western stíhala smůla hned od vyplutí. Dne 31. března 1838, dvě hodiny po opuštění Bristolu, zachvátil požár přední kotelnu a situace vypadala tak nebezpečně, že kapitán ve snaze loď zachránit dal příkaz najet na Mělčin. I když se zakrátko podařilo požár zdolat a loď byla uvolněna, nehoda natolik vystrašila cestující, že z 57 se jich 50 vrátilo na břeh. 8. dubna loď pokračovala v přerušené plavbě a amerických břehů již dosáhla bez dalších potíží. Na druhé straně oceánu zbudila zaslouženou pozornost svou velikostí, elegancí i vybavením, nicméně prvenství v přeplavě Atlantiku s parním pohonem náleželo Sýriovi. Historická plavba Sýria a Great Westernu Znamenala významný předěl v lodním spojením mezi Starým a novým světem. Od této chvíle je možno hovořit o zahájení pravidelné paroplavy mezi oběma kontinenty. Přesvědčivý výkon obou lodí také s konečnou platností vyřešil vleklý spor o tom, zda jsou, či nejsou parníky schopny překonávat Atlantik. Do té doby sdíleli pochybnosti nejen nevzdělanci a skeptici, ale i mnoho význačn... osob význačného postavení. Například na schůzi Královského institutu v Liverpoolu v roce 1835 doktor Dionysius Lardner prohlásil, že vykonat cestu z Liverpoolu do New Yorku s parním pohonem je chiméra. A že lze zrovna tak hovořit o cestě na měsíc. Neuplynula dlouhá doba a pan profesor asi svého neuvaženého výroku velmi litoval. Lodě brázící Atlantik v prvních desetiletích 19. století a snažící se získat primát v jeho překonání za co nejkračší dobu byly plachetní parníky. Vybavené jak plachtami, tak parním strojem otáčejícím lopatkovými kolesy umístěnými po obou stranách trupu. Kolesa však zdaleka nepředstavovala ideální pohon velkých námořních plavidel. Omezovala manévrovací schopnost, jejich otáčení nepříjemně otřásalo celou lodí a na trochu neklidnější hladině při střídavém vynožování a ponožování zabírala nestejnoměrně, což podstatně snižovalo jejich účinnost. Při poškození kolesa bylo nutné napnout plachty. A v tu chvíli široká kolesa, narušující hladké linie lodního trupu, bránila v náležitém využití plachet. Vystala tedy potřeba nahradit kolesa jiným systémem. Řešením byl lodní šroub. O jehož uvedení v život se nejvíce zasloužil český vynálezce, chrudímský rodák, Josef Ressel už v roce 1827 získal na lodní šroub patent, ale protože dlouho nemohl pro svůj vynález najít podporu, patent propadl. Resslovy myšlenky se chopili jiní a založili si za ní, na ní nezaslouženou slávu. Vynikající český se Josef Ressel nakonec zemřel na tyfus, zneuznán a v bídě. Nicméně myšlenka lodního šroubu byla na světě a neohrabaná kolesa z boku lodí postupně mizela. Jednoznačně prokázali přednosti šroubu před kolesy angličané v dubnu roku 1845. Provedli totiž zajímavý pokus. Silným lanem spojili zádě dvou lodí z nichž každá byla opatřena parním strojem o naprosto stejném výkonu, ale jednu poháněla kolesa a druhou lodní šroub. Když byly stroje na obou lodích uvedeny v chod, ukázalo se, že kolesové plavidlo nemá šanci. Přestože lopatky zabíraly naplno, šroubový parník vlekl svého soupeře rychlostí tří uzlů. Zádí před za sebou. Lodní šroub tak zvítězil na celé čáře a spolevlivě slouží do dnešních dnů. Dalším plavidlem, které se významně zapsalo do historie transatlantické paroplavby, byla Great Britain, společnosti Great Western Steamship Company. Stavěl ji již zmínění projektant I.K. Brunel. Stavba trvala celkem šest let. Brunel pětkrát přepracoval projekt a loď byla považována za vrchol tehdejší námořní techniky. Byla totiž prvním celokovovým oceánským plavidlem, poháněným šroubem, i když nesla i šest stěžnů s 12 plachtami, ten šroub měl šest listů a průměr 4,7 metru. K dalším novinkám náležel první stroj o výkonu 1014 koní, konstruovaný speciálně pro potřeby této lodi a poprvé byla loď opatřena dvojitým dnem a vodotěsnými přepážkami. Great Britain byla největší obchodní lodi světa té doby s hrubou prostorností 3618 brutoregistrovaných tun, délkou 98 metrů a šířkou 15,4 metrů. Její stavbu provázelo mnoho potíží daných už od počátku tím, že loděnice dosud neměly dostatek zkušeností s ocelí jako stavebním materiálem. Těžkosti působila i velikost nové lodi, protože se nemohla dostat z Bristolského suchého doku, ve kterém byla postavena. Musel být, pře... musel být ten dok přebudován. Dříve než byl rozšířen plavební kanál spojující dok s mořem, což trvalo 17 měsíců, nemohla se ani dostat na volnou vodu. Po překonání všech překážek byla v červenci roku 1843 Great Britain konečně spuštěna na vodu. Na první plavbu do New Yorku se ale vydala až o dva roky později. Great Britain měla dlouhou a pohnutou historii. Přes Atlantik jezdila něco přes rok, ale pak, po navigační chybě, uvázla na skaliskách irského pobřeží. Trvalo 11 měsíců, než se jí podařilo uvolnit a brzy na to jí získalo rejdařství Gibbs Bright and Company. Nový majitel přestavěl loď na plachetnici, na které měl parní stroj již jen pomocnou funkci, a nasadili na linky v Indickém a Tichém oceánu. Vozila vojsko do Indie, přistěhoval se do Austrálie a v době australské zlaté horečky přepravovala do Austrálie tisíce zlatokopů. V roce 1881 znovu změnila majitele. Opět byla přestavěna, tentokrát byl odstraněn i pomocný parní stroj a Great Britain se změnila v třístěžňovou plachetnici. O pět roku později se poblíž hornského misu dostala do silné bouře a byla tak poškozena, že jen s posledními silami a s velkým štěstím se dovlekla do přístavu Port Stanley na Falklandských ostrovech. Tam ji koupila společnost Falklandských ostrovů a až do roku 1937 Great Britain Používala jako plovoucí skladiště. Poté ji odtáhli do malého zálivu a tam po navrtání trupu dosedla na písčinu s podpalubým zalitým bodou. O řadu let později se v Anglii na slavnou loď, kdy si představující to nejlepší a nejmodernější, co v anglickém námořním stavitelství tehdy existovalo, rozpomněla skupina nadšenců, utvořili výbor pro její záchranu a v roce 1970 byl chátrající vrak vyzvednut po provedení nejnutnějších oprav naložen na ponton a odvezen do Anglie. <těk> 5. července 1970 jí velký dav přivítal v Bristlu, kde byla před 127 lety v loděnicích William Peterson and Sons postavena. Po celkové opravě nyní slouží jako námořní muzeum. Od poloviny 19. století vstupují na scénu nově vzniklé paroplavební společnosti, které zakrátko sousedili ve svých rukou monopol transatlantské přepravy. Lodi vybavené parními stroji se stávají nezávislými na počasí a na vanoucích větrech jsou sto připlouvat na místa určení v předem stanoveném čase a je tedy možno již dodržovat určitý jízdní řád. Byl to obrovský pokrok ve srovnání s plachetnicemi, kterým cesta přes oceán trvala od 30 dnů do 100 dnů a provázelo ji značné nepohodlí, včetně povinnosti cestujících zásobit se na celou cestu vlastními potravinami. Nejslavnější z rejdařských společností, existující až do dnešních dnů, založil v roce 1840 Samuel Cunard, kvakerský obchodník z Halifaxu v Novém Skotsku. Jako dlouholetý zástupce britské východoindické společnosti získal dokonalý přehled o záležitostech námořní přepravy a brzy pochopil, že nastupující parníky v krátké době zcela ovládnou transatlantské linky a umožní pravidelné spojení mezi evropským a americkým kontinentem. Nehodlal nabízející se příležitost pro marň. Odjel proto do Anglie s úmyslem přesvědčit bohaté londýnské obchodníky o nezbytnosti včasného zorganizování pravidelné přepravy přes Atlantik a získat pro tento projekt potřebnou finanční podporu. V Londýně sice neuspěl, ale jeho návrhy našly kladnou odezvu u významného skotského podnikatele George Burnse a jeho obchodního partnera Davida McIvera. Když se k ním připojil i nadaný konstruktér Robert Napier, byla pohromadě skupina, která se pustila do uskutečňování Gunardova záměru s takovým zápalem, že se zakrátko podařilo překonat všechny překážky. Po schromáždění kapitálu 270 tisíc anglických liber byla vytvořena Gunardova paropravední společnost, která se v následujících více než 100 roků stala ve světové námořní dopravě prvořadým pojmem. Poté, co společnost uzavřela s vládou smlouvu na pravidelnou 14-denní přepravu pošty mezi Liverpoolem a Halifaxem a Postnem, neprodleně přistoupila ke stavbě potřebných lodí. První Gunardovi parníky, bráznící Atlantik, nesly jména Británia, Akádia, Kaledonia a Kolumbia. Byly to 70 metrů dlouhé dřevěné kolesové lodi, se třemi stěžni o hrubé prostornosti 1150 brutoregistrovaných tun. Poháněli je napírem zkonstruované parní stroje o výkonu 70 koní, které jim umožňovaly rychlost 8,5 uzlu. Vozili náklad, cestující a poštu a stali se tak prvními poštovními parníky v historii. Britannia vyplula se 63 cestujícími na palubě z Liverpoolu do amerického Bostonu poprvé 4. července 1840 a této plavby se osobně zúčastnil i Samuel Gunnar. Překonala Atlantik za 14 dnů a 8 hodin a cestu zpět zvládla dokonce za 10 dnů a stala se držitelkou modré stuhy. Loď byla opatřena dvěma plachtami na horní se nacházely dvěma palubami. Na horní palubě se nacházely důstojnické kajuty, salon a kuchyně, na spodní palubě dvě jídelny a kajuty cestujících, o jejich pohodlí se staralo 27 stevartů a kuchařů. Na přídi bylo dokonce ustájeno několik krav, aby byl stále dostatek čerstvého mléka. Přes všechnu snahu, však Británie ještě zdaleka nemohla svým cestujícím nabídnout komfort provoucích hotelů pozdějších desetiletí. V zimě roku 1842 cestoval na Británii do Ameriky slavný spisovatel Charles Dickens, který nebyl kvalitou ubytování na lodi nijak nadšen. Ve svých amerických, amerických zápiscích napsal, že jeho kajuta. Byla vysloveně nepraktickou, zcela beznadějnou a úplně absurdní krabicí. A o svém lůžku prohlásil, že nic menšího nebylo nikdy pro spání vyrobeno, kromě rakve. Když se Dickens spamatoval z nejhorších následků mořské nemoci a úměrně tomu se mu zlepšila nálada, popsal i něco z drobných příjemností skýtaných salónem na atlantské osobní lodi ve 40. letech před minulého století. V jednu hodinu zazněl zvon a dolů přišla stevartka s kouřící mísou opečených brambor a druhou s pečenými jablky a stalíři vepřového studené šunky soleného hovězího nebo se směsí kousků horkého masa. Vrhli jsme se na tyto pochoutky a každý jedl, co jen mohl. Měli jsme teď po mořské nemoci velkou chuť jídlu. Když hořel oheň, občas se i to stávalo, bylo nám docela příjemně. Jestliže oheň nebyl, stěžovali jsme si jeden druhému na zimu, třeli si ruce, balili se do kabátu a plášťů a opět jsme uléhali podřimovat, povídat si a číst, než přišel čas večeře. Tolik Charles Dickens. Přes výhrady, které měl velký romanopisec, byla Británie na americké straně Atlantiku populární. Když na začátku roku 1844 v bostonském přístavu sevřela dvoumetrová vrstva ledu, obyvatelé města uspořádali sbírku a z jejího výtěžku zaplatili uvolnění lodi z ledového krunýře což znamenalo prosekat 11 kilometrů dlouhý kanál. Protože jednou z nejvýznamnějších funkcí lodi byla přeprava pošty, britská pošta hodala poskytnutou částku vrátit. Bostoněné však peníze odmítli. Tato zkušenost ale ukázala, že bostonská zima může pravidelnou plavbu kdykoliv ohrozit a způsobit společnosti značné výdaje. Proto byl za hlavní cílový přístav na americkém kontinentu Gunnardem zvolen nikdy nezamrzající New York. Plavby Gunardových parníků sledovali ameriští rejdaři se vzrůstající nevolí. Jednoho dne, když z Liverpoolu vyplouvala Británia, vyrazil z tohož přístavu i americký Washington, společnosti Ocean Steam Navigation Company kolesový trojstěžňový parník o 3408 brutoregistrovaných tunách a jeho kapitán se netajil záměrem nechat Británii daleko za sebou a pokořit britskou konkurenci. Nakonec však Británia již několik dnů vykládala náklad New Yorku, když se tam teprve objevil Washington. Neslavný výsledek prvního mezinárodního transatlantického závodu hluboce zranil hrdost američanů. Proto vytvořili krátce na to společnost Collins Line, která s vládní podporou objednala stavbu čtyř dřevěných kolesových parníků, jež měli napravit pošramecenou reputaci americké paroplavby. Nově vybudované lodi měly ve srovnání s blízkými pravidly dvojnásobnou velikost. Kolem 2860 brutoregistrovaných tón a výkon strojů byl zvýšen instalací trubkových kotlů. Lodi byly pokřeny Arctic, Arctic, Atlantik, Baltic a Pacific. Aby nemuseli v Liverpoolu a v New Yorku čekat před vyplutím do přístavu, na příliv měli plochá dna. Každá mohla vést 200 cestujících, kterým bylo poskytováno takové pohodlí, jaké nenabídl dosud žádný transoceánský parník. Kabiny byly vybaveny ventilací, parním topením, cestující měli k dispozici i koupelny a kuřárny. Jako první vypnul 27. dubna 1850 Atlantik. Cestou do Evropy však došlo k poškození koles a Liverpoolu dosáhl se značným spožděním. Po opravách vykonal zpáteční cestu do New Yorku za 9 dnů a 17 hodin a získal modrou stuhu. Netrvalo dlouho a lodě Collins Line skutečně zastínily pravidla britského gunárdu a prosperující společnost získala od americké vlády i výhodné smlouvy na přepravu pošty. Rozšířila svou flotilu o další lodi a načas se stala nejpopulárnější společností zajišťující cesty přes Atlantik. Američané byli navíc spokojeni, ale pícha předchází pár. Collins Line ztratila při námořních katastrofách dvě ze svých lodí, přičemž zahynulo několik set osob. A důvěra cestujících byla ta tam. Zisky rapidně klesaly a po odmítnutí státní podpory v roce 1858 Collins Line po osmileté zářivé kariéře zanikla. V roce 1850 zahájila v Liverpoolu činnost další významná britská rejdařská firma Inman Line, která vyslala na transatlantické trasy několik lodí, jež zbudili pozornost významnými konstrukčními novinkami, dokazujícími, že vývoj lodního stavitelství kráčí před mílovými kroky. Především šlo o použití železa jako stavebního materiálu. Až o pět roků později, v roce 1856, vyplula první celokovová loď Gunardu jménem Perzia. Byl to kolesový parník o 3300 brutoregistrovaných tunách se dvěma stěžní, o kterém se tvrdilo, že je nejkrásnější lodí té doby. Jeho stroje o výkonu 4000 koní mu umožňovaly rychlost téměř 14 uzlů a proto byl s nadšením očekáván výsledek závodu Perzie, absolvující první plavbu, s perníkem Pacific společnosti Collins Line, který vyplul z Liverpoolu do New Yorku současně. Perzia dorazila k americkému pobřeží se snažným spožděním, značným spožděním, způsobeným srážkou s mořským ledovcem, kterou však naštěstí přežila bez vážnější újmy. Pacific se ale neobjevil vůbec. Zmizel bez stopy. Tato katastrofa která zůstávala dlouhou dobu zahálena tajemstvím, byla jedním z neštěstí, jež podstatnou měrou přispěly k zániku společnosti Kowlin's Line. Perzia už při druhé právě přes oceán získala modrou stuhu a udržela ji po šest roků. Tím, že po železe jako stavebním materiálu sáhla i svým konzervatismem známá společnost Gunard byla v britském lodním stavitelství s konečnou platností vyřešena dosud sporná otázka, zda stavět lodi z tradičního materiálu, kterým bylo postaletí dřevo, nebo ze železa. Brzy se ukázalo, že plavidla s celokovovými trupy jsou nejen pevnější, ale při stejné tonáži i lehčí. Neomezeně se mohly zvětšovat jejich rozměry, což dřevo nedovolovalo a čím měla loď větší kapacitu, tím proporcionálně menší prostor vyžadovalo uskladnění paliva a samozřejmě tím víc místa zůstávalo pro náklad. Navíc přechod ke stavbě celokovových lodí řešil pro Brity stále těživější problém. Nedostatek vlastních zásob vhodného dřeva. Za řadu staletí stavba lodí Británii vyčerpala natolik, že lesy na britských ostrovech hrozily, že přestanou existovat a že hlavními centry lodního stavitelství se stanou země s velkými zásobami dřeva, především tehdejší největší konkurenti Británie na Atlantiku, Spojené státy. Na druhé straně obrovské zdroje kvalitní železné rudy. A výkonný a rozvinutý železářský průmysl skýtali všechny podmínky k mohutnému rozbachu britských loděnic, za předpokladu, že nové parníky budou celé z ocely. Éru oceánských obrů zahájila loď Great Eastern, anglické společnosti Eastern Steamship Navigation Company. Její stavba byla na základě projektu inženýra Brunella započata 1. května 1854. Šlo o plavidlo s dosud nevýdanou hrubou prostorností 18 915 brutoregistrovaných tun, čtyřikrát větší než největší lodi postavené do té doby. Byla dlouhá 211 metrů, 22,15 metrů široká, měla pět ocelových stěžňů a jeden zevěný, téměř 6000 tisíc metrů čtverečních plachet, po stranách dvě kolesa o průměru 17 metrů a na zádi čtyřlistový šroub s průměrem 7,3 metru a mohla dosáhnout rychlosti až 15 uzlů. V podpalubí byly uloženy dva čtyřválcové hlavní parní stroje. Jeden s výkonem 2000 koní pro pohon koles a druhý o 1622 koní pro pohon šroubu. K pohonu čerpadel, kotevních vrátků, jeřábů a dalších mechanismů byly určeny pomocné parní stroje. Devět přepážek rozdělovalo trup na deset vodotěsných komor a od kýlu až po čáru ponoru jej pokrývala dvojitá obšívka z ocelových plech. Prakticky šlo o dva trupy, což mělo nesmírný význam pro bezpečnost lodi. Když loď narazila na mořské dno nebo na jinou překážku a prorazila dno tvořené vnější obšívkou, vnikla voda jen do prostoru mezi ní a vnitřním trupem, ale nikoliv do dalších podpaludních prostor. Zásobníky pojaly 18 000 tun uhlí a při plném výkonu strojů se denně spotřebovalo 380 tun uhlí. Posádku tvořil 418 osob a loď měla vést 4000 cestujících. K první třídě náleželo přepichové vybavení, včetně pohodlného stylového nábytku, broušených zrcadel a obkladů ze vzácných dřev, kajuty měly klimatizaci, vlastní sociální zařízení, teplou vodu, posuvné stěny a podobně. Na vodu měla být Great Eastern spuštěna 3. listopadu 1857. I tohoto velikána však pronásledovala smůla od samého počátku. Inženýr Brunel se dopustil vážné chyby. Když se pokoušel velké pravidlo spustit na místo po tradičních dřevěných skluzech, po 120 železných válečcích, po deseti týdnech obrovské námahy, a po vynaložení 120 tisíců liber se Brunel musel smířit s tím, že nemůže použít ani obvyklého spouštění zádí napřed, nebo číška řeky Temže, na které loděnice stála, to u tak velké lodi nedovolovala. Proto přistoupil poprvé k historii k takzvanému bočnímu spouštění. Přitom došlo k první z řetězce nehod. 12 000 tun tvářící trup se zaklínil v dřevěné konstrukci, kterou byl obestavěn. Současně havárie jednoho z navijáků, regulujících pohyb lodi usmrtila dva dělníky a zranila pět dalších. Teprve 31. ledna 1858 při mimořádně vysokém přílivu se loď uvolnila a sklouzla na vodu. Velká odpovědnost a řada zklamání natolik dolehly na slavného lodního stavitele inženýra Brunela, že se zhroutil a zemřel dřív, než se jeho poslední a největší loď vydala na svou první zaoceánskou plavbu. Při zkušební plavbě Grand Easternu vybuchl jeden z kotlů a ve strojovně vypukl požár, což způsobilo veliké škody a smrt pěti lidí. Po dlouhou dobu potom loď zůstávala zakotvena v přístavu Halihid na záporu anglickém pobřeží, kde se za silné bouře přetrhly kotevní řetězy a loď jenom ovlas unikla z rozkotání. Až 17. července 1860 se loď vypravila na první plavbu přes Atlantik. Její mimořádná kapacita však zůstala prakticky nevyužitá. Vezla jen 35 cestujících. Když se Great Easternu jako největší rodí světa dostalo v New Yorku velkolepého přivítání, ekonomicky představovala tato plavba krach. Stejně jako všechny další. Situaci ještě zhoršovala skutečnost, že pro svoje rozměry nemohla Great Eastern vůbec vplout do většiny přístavů užívaných ostatními obchodními plavidly. Další pohroma přišla 10. října 1861. Krátce po vyplutí z Liverpoolu zastihla Great Eastern prudká bouře. Poškozený obr se stal neovladatelný, a silný vítr a vysoké vlny jej hnali přímo na skaliska irského pobřeží. Nad lidskému úsilí posádky se nakonec podařilo zabránit katastrofě, ale následovaly další opravy a pověst smolaře narůstala. Poté Great Eastern sloužila jako kabelová loď a získala si velké zásluhy položením dvou transatlantických telegrafních kabelů Později ji koupila francouzská společnost a provedla rozsáhlé přestavby, při kterých byla Great Eastern jako první loď na světě vybavena kormidelním strojem. Opět jezdila přes Atlantik a v roce 1888 její kariéra skončila prodáním do Šrotu. Až do konce 19. století však držela primát největší lodi na světě. Pravidelné plavby transatlantických parníků umožňovaly cestování nejen obchodníkům a průmyslníkům obou kontinentů, ale i desetitisícům vystěhovalců, kteří opouštěli Evropu v naději na práci a lepší život v novém světě. Spolu s nimi táhly i houfy dobrodruhů, zlákaných vyhlídkou snadného zbohatnutí, zejména v obdobích zlaté horečky. Na většině lodí té doby existoval jen omezený počet kajut s si takým spohodlým, ale byly drahé. Proto byly vyhrazeny jen majetným cestujícím. Chudáci odplouvající do Ameriky za větším kusem chleba, byli nuceni přetrpět únavnou cestu ve snísněných podpalubních prostorách, ve vlhku, chladu a tmě. Až daleko později se staly podmínky cestujících třetí kategorie snesitelnější. Přeprava velkého množství cestujících přinášela rejdařským společnostem nemalé zisky. A záhy propukl ostrý boj mezi anglickými, americkými, německými, francouzskými, italskými a skandinávskými paroplavebními společnostmi. Soupeření nutilo rejdaře i ke zlepšování vybavení lodí a zvyšování jejich rychlosti. Ve druhé polovině 19. století vedl tento tlak k nebývalému rozvoji lodního stavitelství, ve kterém se uplatněny všechny vymoženosti moderní techniky v roce 1867 ohlásilo úpadek anglické rejdarství Wilson and Chambers. Tato firma vybudovala za cenu rozsáhlého zadlužení, které nakonec způsobilo její zánik, flotilu plachetník kliprů náležících mezi nejlepší a nejrychlejší lodi svého druhu té doby. Nasadila je na lince Evropa-Austrálie, kde si získali takovou pověst, že jejich červená rajdařská vlajka s bílou pěticípou hvězdou přežila i poté, co zkrachovanou firmu koupil podnikatel Thomas N. Ismay. Asi dva roky po koupi, povzbuzen a finančně podpořen příbuzenskými vztahy, s Harland and Wolf Ismay vytvořil novou společnost Oceanic Steam Navigation Company, která podle vlajky s bílou hvězdou vešla do historie transatlantské osobní přepravy pod názvem White Star Line. Lodnice Harland and Wolf se sídlem Belfastu v Severním Irsku byla v té době považována za nejlepšího stavitele lodí v Evropě, ale také nejdražšího. Velmi si zakládala na své pověsti a téměř kompletně zajišťovala stavbu lodí svými vlastními prostředky. Jen velmi málo komponentů bylo prací subdodavatelů. Výsledkem byla dokonalá plavidla. Ismaj také okamžitě objednal pro nově založené rejdarství u firmy Harland and Wolf stavbu čtyř plachetních parníků a v roce 1871 oznámil zahájení pravidelného spojení na lince Liverpool, New York. Jednou z nových lodí byl Oceanic, ocelový štistežník o hrubé prostornosti 3707 brutoregistrovaných tun se strojem o výkonu 1060 koní pohánějícím lodní šroub. Lotiš nebyla opatřena kolesy. Mezi společností White Star Line a loděníci Herland and Wolf se vyvinuli zvláštní a pro obě strany výhodné vztahy. Na základě uzavřených dlouhodobých smluv se loděnice zavázala nestavět lodi pro konkurenty White Star Line, ale na druhé straně rejderství souhlasilo s tím, že nikdy neobjedná loď od jiné loděnice. Podle dohody mezi oběma partnery byli Harland and Wolf oprávěni stavět lodi podle vlastní úvahy, bez ohledu na náklady, a White Star Line platilo za nové plavidlo loděníci skutečně vynaložené výdaje plus pevně stanovené procento zisku. Z této spolupráce rejderské firmy a lodních stavitelů vzešla řada významných zlepšení, jak konstrukčního charakteru, tak i ve vybavení nových lodí a mnohé z nich potom zaváděli na svých parnících i jiné společnosti. Nejdůležitější novinky byly poprvé uplatnění na oceániku, spuštěném na vodu v srpnu roku 1870. Jím počínaje, loděnice opustila sudovitý profil trupu, dosud běžný u obchodních lodí, a nahradila jej hladkými liniemi, připomínajícími tvary závodních jachet s nebývalým poměrem délky a šířky desetku jedné. V zájmu pohodlí cestujících, zejména těch, kteří si mohli dovolit zaplatit za lodní lístky vysoké ceny, byly kajuty první třídy i hlavní salon přesunuty z umístění na zádi lodi do jejího středu, co nejdál od rušivých vibrací šroubu a do prostoru co nejméně trpícího zvedáním a klesáním lodi. Hlavní paluba byla zastřešena, což vytvořilo slavnou lodní promenádu, na které mohl být čilý ruch i za méně příznivého počasí. Nová zařízení, včetně salonu, kuřáren a jídelen, si vyžádala zřízení další paluby. Do světlých a vzdušných kabin první třídy, opacených daleko větším Většími kulatými okny, než bylo dosud zvykem, byla zavedena tekoucí voda, parní topení a elektrické zvonky na stevardy. Pro tisíce emigrantů, které loď mohla vést pod palubí, byl zřízen obchod zásobený širokým sortimentem zboží.